Podtrženo sečteno a dnes mistr Petr Holec, dobrý den. Já zdravím mistře, dva mistři. Jak se máte? Dobře, koukám tady na to a už se vám ještě líp. Už vám to zvedá jako vrtulky trošku. No. Zeman probere s Babišem demisi vlády. Podle Mináře chce mluvit i s ostatními lídry. Nevíte, proč jsem říkal, no, že mi to... No, podívejte. No, zvedlo náladu, že on má timing, ne? Pořád Miloš Zeman, to se mu nedá upřít. Oni už ho pohřbili zaživa a on se přesně k tomu datu, kdy ho potřeba, tak se mu uleví a bude se toho nejspíš moc zhostit, nebo podle těch zpráv nemocnice. To vypadá. Víte? Tak si říkám, on se jim se to vrátí asi vždycky, když se ho budou chtít předčasně zbavit. Prosím vás, a co myslíte takový ti profesionální pohřbívači, jako třeba pan Herman? Musí mít teď fofr, ne? Já myslím, že sedí v autě před tou vojenskou nemocnicí a čeká, až se tam zhasne někde, aby mohl hodit hezky na Facebook něco, že? Vzpomínáte? Jo, nebo nevím, jestli už někde není třeba nad vykopaným hrobem, víte, jako na hřbitově někde s lopatou a teď to nebude zase zahazovat. A koho on to pohřbil vlastně? No, bývalýho mluvčího prezidentu, že jo? Forejta. No tak... Vidíte, křesťanská láska v praxi. To víte, že jo? Tý to přeje. No. A tak tady to dopadne jak? Myslíte, že... Protože on psal, pan Vystrčil, že to je dobrá zpráva. já myslím, že mu málem upadly ruce u toho. Jestli to psal do mobilu, tak to nebylo radostný psaní pro něj. No a co bude teď? Vypadá to, že Miloš Zeman se všema se sejde a bude originální. Co to znamená? To říkal, že... To sliboval. Já nevím, co ještě teď může být originální. V téhle chvíli je pravda, že je tady víceméně sformovaná nová vláda, která má zatím ve sněmovně většinu. Nikdo neví, jaký to dlouho bude držet, ale teď si myslím, že to má. A že kdyby Miloš Zeman zkusil být originální a kreativní proti tomu, tak ten výsledek voleb je takovej, že tý jeho tradiční kreativitě úplně nenahrává. Nahrávalo by mu, kdyby tam byla ta sněmovní většina třeba o jednoho poslance jenom navíc, nebo to byla plichta 100 na 100, tak to jo. Ale... A kdyby to bylo o jednoho, o dva, tak to by byl memoriál běhu Pohanky a Melčáka možná, ne? No jasně, historie se opakuje. Možná Marek Dalík, že by někde se začal objevovat kolem sněmovny, ale aby někoho motivoval. Víte? Vždycky je dobrý motivovat někoho, když potřebujete jednoho poslance, tak... A já jsem si kolikrát říkal, pane Holče, kde on teď je, ten pan Dalík? Takový slavný člověk, šikovnej. Já nevím. On se trápil, víte čím, nejvíc. Ale vážně, že mu Češi neprojevili vděčnost za to, co pro ně udělal. Aha. Nevím, jestli projevil jste mu vděčnost? Ne. Ne? Ne. Tak jste nevděčník. On má pocit, že Česku a svoji zemi projevil jako velkou službu. Mm-hmm. Tím svým působením během premiérství Mirka Topolánka. Jo, takhle. No. Tak to bychom mohli dodatečně, že minutou ticha nebo něco. Nakonec můžeme. Ale já si myslím, že to víte. A vždycky byl muž v pozadí, pane Holče. Tak teď víte, jestli náhodou pro profesora neřídí... Ale je pravda, že premiéři ODS vždycky měli buď muže v pozadí, nebo ženu v pozadí. Vzpomeňte si na Petra Nečase, jeho milenka. To byla žena v popředí, ale... Pak už jo, ale začala jako žena v pozadí. Tak je pravda, můžem se těšit na to, jestli i profesor Fiala bude mít nějakýho muže v pozadí. Třeba syna. Dělají spolu ten časopis zajímavý. Tak on je redaktor. Tak mohl by mu psát projevy třeba, nebo různý vyjádření, ne? On je redaktor časopisu Rudá vatra. Dobře. A myslíte, že tam z toho nedostane na úřad vlády? Tam je to potřeba hlídat, ale já tajně doufám, že se vrátí Dalík. No, tak ta služba zůstala rozdělaná, že jo? Nebo nedodělaná. Jak říkají politici, nerad bych odcházel od rozdělané práce. Mám tady to ještě spoustu před sebou. Mohli bychom udělat petici. Marku, je tam práce jak na kostele. Jo. Teď bude to předsednictví. To by se... Že jo, už máš zkušenost, tak by byla škoda dávat tam někoho jiného, ne? Jo. Tak jedeme dál. Nezvolení poslanci si hledají práci. Čeká je oprava kol.
otcovská i programování. Otcovská jako dovolená, myšleno asi. Některý možná to má jako práci. Já nevím, jestli je otcovská práce. Ale bych potřeba spravit kolo. Já jsem si, víte, že nedávno mi spravili kolo horský. A teď, když vidím tady Lubomíra Zaorálka, tak trošku začíná mi být líto, že bych to svěřil jemu třeba. Myslím, že určitě tomu rozumí dobře. Za těch 30 let v politice nebo kolik, čtvrtstoletí. No, nemyslíte? Já myslím, že pan Zaorálek by se mohl vrátit k té původní profesi. Myslíte, že by dělal dramaturga seriálu v České televizi? No, ono to prej nebylo úplně dramaturga, co jsem já slyšel. Myslíte cenzurek trošku? Takový cenzureček, jenom maličkej. Tak dělal to zábavnější, ne? Ty seriály. Jo. Ale víte, já když vidím, zrovna máme tady jeho. Pro mě to ironie. Jestli někdo nikdy si nenašel práci, téměř, tak to byli socani. Ty si vždycky našli práci u svojí strany. Strana se postarala. Oni teď sice jsou tak před bankrotem, ale oni tu stranu drancovali tak, jako dál, vždycky, když vypadli ze sněmovny nebo z hejtmanství, tak prostě šli do lidáků a řekli, prosím vás, nějaký malý kontrakt, aspoň 30-40 tisíc měsíčně, já mám spoustu rad, tak bylo by špatný, kdybyste se mě tady zbavili. No já si říkám, kdybych přišel do opravny s kolem a tam seděl v modrákách třeba Zaho, a já bych řekl, nějak mě ten řemínek tady spadává, prosím vás, z toho šlapátka, kdyby ho tato se podíváme a tak. Já si to nemůžu vůbec představit, že tyto lidi budou nakonec společnosti prospěšní. Já taky ne, já bych se mu vlastně bál svěřit to kolo samozřejmě a cokoliv. Takže možná bylo lepší, když se o ně postarala strana, že nevypustila do soukromého sektoru. Ale ta otcovská mě zaujala jako práce. No tak zůstane, nepřemýšlíte o tom trošku? Zůstane ještě doma, no. Pere žehlí, smaží a je to, to taky není špatný. A manželka někde vydělává prachy. Aha. No. A já si myslím, že by měl být někde v rámci transparentnosti, pane Holče, to samozřejmě teď máme rádi, seznam těch, co hledají práci. Protože já zase znám spoustu lidí, kteří hledají zaměstnance. Tak já bych to propojil. Byste mohli takový pracák, ne? U nás v baráku hledají někoho na nošení malty v kýblu, jako polešení. Tak tam bych viděl jiný adepty, teda jako jaký silnější chlapi, co byli ve sněmovně. Já myslím, že třeba Flákanec na tu maltu, že by šel, co myslíte? A ten má spoustu starostí s kandidaturou na prezidenta určitě. Tak mezi, že by to vyplnil, ne? To je ještě nějaká doba. To jo. Teď ty miliony nepřijdou za ty hlasy, nebylo jich dost ve volbách, tak. No a pan Kolháček, ředitel společnosti Manér, mě volal, že schání prodavačky a prodavače, taky pane Holče, kdybyste chtěl přes víkend třeba, do jejich prodejny v Praze v Paládiu. Tak jsem mu radil, ať pošle na ty poslanecký maily nabídku. Já bejtím, tak se pohlídnu jinde. Oni by tam třeba jako moc nedělali, víte. Oni by si tam sedli, spletli by si to ještě s kantínou poslaneckou a... No, já nechci být zlý, ale musím říct, že u některých lidí mám radost, že půjdou pracovat. Já taky. Tomu se říká konec odtržení od reality, ne? A kdyby byl Zao kreativní, tak na to prodává vstupenky. Na sebe. Myslíte na svůj práci? Ticket, stream, nebo jak se jmenují ty firmy, a tam si koupíte vstupenku. Přijďte se podívat třeba za 500 korun, jak Zaorálek pracuje. A vy byste si koupil vstupenku do první řady, takhle bychom tam spolu seděli a on by tam chodil v modrákách a montoval špony nějaký. Máte morbidní představy? Byste nešel na to? Ne. Nešel? Já bych radši ho viděl, víte, seriály České televize nestojí poslední dobou za moc, takže by mohl přiložit ruku k dílu tam. Vy jste tam. Tak ne, co nemohl si byste? Stěžujete na seriály? Máme Chalupáře. Dobře. A Nemocnici na kraji? Ale jel už na Chalupáři? Ne, to ještě není zas tak starý, že jo? Tak on byl určitě aktivní už jako pionýr svazák. Jo, ale tam mohl už dát takový ten, jak se říká, final touch, ne? Svůj do Chalupářů. Ty funkcionáře by mu šli, ne? No, co si o ně myslíte tady o tom? O čem, jestli hledají práci? Třeba mě Zaorálek, já jsem mu nikdy nevěřil. Já myslím, že nejlíp charakterizoval Miloš Zeman, když o něm řekl, že je kecálek. Jedno slovo, myslím, podívejte se na něj, vzpomeňte si na jeho plamený projevy, tak to myslím sedí.
jo? A když se mu podíváte do těch očí, tak co? Vidím tam zápal záhovský, jako... Zápal? Je to jasný, no jasně. Já tam vidím zlobu. Zlobu. To je vlastně druhý pekar. To jo, ale zápal bývá i zloba, že jo? To je takový, jako že jste... Ale jako... Teď myslím, jestli ho čekají ty modráky, tak ho to brzo přejde. Ten ale univerzální člověk to byl. Zahraničí, kultura, vedení sněmovny, že... Cokoliv. Tak jo. Partner nás podvedl, pane Holče, jo, pozor. Je čas mluvit o rozvodu, říká k budoucnosti Pirátů a STAN europoslanec Peksa. A já si dovolím tady zase takhle zvětšit, protože Libuše věští slávu Prahy. Jo. Ale vidíte v tom tu povýšenost? Jo, ale vzpomeňte si, kdo to říkal, že předvolební koalice nebo volební koalice jsou podvod? To říkal kdo? To jste říkal vy? Jasně, tak to je snad samozřejmě. Ale Miloš Zeman, když to řekl, tak byl... Zubaška moje to říkala. Václav Klaus, Andrej Babiš. A teď tady máme velký přiznání od Pirátů samotných. Tak mně se to líbí, že přišlo přiznání tak krátce po volbách, že to byl vlastně podvod. No, to je pravda. Ale ještě jedna věc. Tenhle ten článek a tohleto vyjádření vlastně pana Peksy, jo, zachránilo v poslední chvíli něco. Já nevím, jestli to pozorujete. Oni, Piráti, jednou za dva dny se strapní vždycky. A teď už to bylo 3 dny a nic. A já jsem si pořád říkal rychle. Až jo? Peksa. A jenom jsem říkal, bude to Peksa, nebo to bude ten Helebrant, nebo jak se jmenuje? Vy mu nemůžete přijít na jméno pořád. Helebrant, ne? Vy víte, jak se jmenuje? No, soudruh Profant. Profant, no. Pan Profant. Jo. A někdo tady z těch komiků jejich. No, takže vidíte to, no. Co budeme dělat? Pomůžeme jim nějak, nebo? Ještě víc, víte? Já bych jim nepomáhal. Já jsem rád, že si takhle pomohli starostové. Ne, že bychom jim šli svědčit k soudu třeba. Ale tam bude modráku. Tam bude boj o to, co teď dělat po těch 4 letech. Pro spoustu z nich to bylo jako zjevení do jakého světa, jako je ty voliči hodili, že jo? 130, 140 tisíc měsíčně nebo i víc. Kancelář, všechen servis. A co teď? No, tak slyšel jsem, myslím, že někde na Českém rozhlase bez záruky mluvil někdo z těch poslanců, teda z těch bývalých poslanců, aby trošku přesně... Pirátských. A říkal, že se těší, že u nich doma budou mít bezuhlíkové Vánoce. To je paráda. A možná, že spousta z nich se vrne na otcovství, ne? Taky teď. To je taky možný. To je dobrý job. Takový pirátský, si myslím. Tak oni to... Bůh ví, jak to je. Oni mají všechno transparentní. Tak jestli i toto... Ale víte, co to mi řekněte? Budete mít taky bezuhlíkový Vánoce? Bezuhlíkové stopy? Nebudeme. Protože se chystáme do tepla, do Itálie a za mnou, prostě za náma bude uhlíková stopa v autě. To je jasný. A teď jsem asi neměl říkat, jestli to, nedej Bůh, aby to slyšela Greta. Já budu mít bezuhlíkový letos. Jo, co uděláte? Nevím, co to znamená, ale poučím se ještě. Počkejte, to znamená, že nebudete používat žádnou energii třeba. Svíčku si můžu zapálit? Ne, ta hoř spaluje to, spaluje kyslík. A co můžu dělat? Nic, sedět ve tmě. A přemýšlet, a můžete přemýšlet. A na pohádky se dívat? Elektřina ne, energie. Nic nemůžete dělat. A budete sedět ve tmě. A můžu si před Vánocema dobit mobil a iPad? Abych u toho nějak aspoň... Elektřina všechno, nemůžete. Jestli chcete mít bezuhlíkový Vánoce, tak se nejlíp někam vystřelte. Fakt jo, takhle. Tak to beru zpět, budu mít uhlíkový. Já myslím, že je to lepší. S uhlíkovou stopou. Jo. Skotská škola vyzvala žáky, aby v rámci rovnosti přišli v sukních. Já jsem právě taky koukal, co... Dneska máte kaloty? Dneska mám kaloty, sukínku jsem měl včera. Jo, tak to... Dobrý, že to střídáte. Já mám takovou plízovanou ještě. Jo. No, vy nevíte, co to je plízovaná, že? Vím. A vám by se dělala takováhle, by vám slušela taky. Tak já myslím, že v rámci rovnosti bychom si mohli jako lecos navlíknout tady. Mně by to nevadilo. Já vám rozumím. No, to já bych jako myslím, že byl v Bohnicích ještě ten den odpoledne. Už se tady v tom jako prohodil. Pane Holče, někomu hraší tady na té planetě?
Ale zlé a nebezpečně. Já jsem to čet, já jsem se u toho fakt jako vyděsil, co je možný dneska, jak se ty lidi zbláznili, ale že se zbláznili hlavně tohle šílenství jde opravdu ze škol a vlastně už ze základních škol začalo to univerzitama a teď to vlastně prostupuje i na základní školy. Já si myslím, že dneska, že by vlastně, já bych se bál mít dítě teď, poslat ho do školy a že by tam s ním učitelé začali vlastně ho intoxikovat podobným šílenstvím. A jenom já jsem čet, zrovna krátce předtím jsem čet, že v rámci toho progresivismu v Americe říkají ty levičáci, demokrati, už nemůžou říkat jako matka, ale říká se rodící osoba. Rodící osoba? Ano, aby se neidentifikovalo pohlaví, což je diskriminační. Když vám řeknu, že jste muž, tak jsem vlastně nechutnej šovinista. Protože co kdybyste byl žena a já bych vám přivdil v tu chvíli, ne? Ježišmarja, já se začínám být úplně... Začínáte být zmatený, ne? Trošku no. Pohlavně? Nebo pohlavně ne? Pohlavně, jako jo. Myslím, že to je v pořádku, ale... Ale víte co? Kvůli menšině lidí, který mají prostě nějaký problém se zmatením ohledně pohlaví... Se sukínkama, tak vlastně tady se začíná praktikovat totalita pro většinu, že vlastně ta většina drtivá by se měla chovat tak a přizpůsobovat té drtivé menšině. A to, mě to děsí. Já doufám, že to skončí, že se z toho proberem, ale taky se může stát, že ne? A že tady budeme sedět my dva v sukních. Já, jestli máte trošku smysl pro zábavu, tak já navrhuju, aby příště jsme přišli v sukinkách a projevíme tím rovnost. Jo, jenom bych tady, myslím, v Česku bych se odpustil ty bílé podkolenky. Když si vzpomenete tady na takový ty průchody před druhou světovou válkou, když tady začali pochodovat sudeťáci, já bych si odpustil ty bílé podkolenky. A vy byste šel do jaké sukinky? Já jsem tak na vás vidím. Budu se muset zamyslet. Květovanou, myslíte? Květovanou, slunečnice. Takové. Jo. Budu... Já bych šel do takové decentní. Takové tmavé podkolena. Konzervativní. Tak, konzervativní. Jo. Já se zamyslím nad tím, protože vidím, že mi užijí vlak trochu. No, no jste to... úplně mimo v tomto. No. Totálně. A trošku mě to začíná děsit. No tak jo, tak kdy máme příští potrženo sečteno spolu? Nevím, ale zkusím přiložit prst na té doby. Do té doby. Zkuste jo, to. Slíbíme si to. Kolikátku máte velikost? To teď nevím. Sukně, já jsem ještě sukně na sobě nikdy neměl. No ne, tak já skočím do CAčka na Václavák a řeknu potřebu 37 sukínku. Jo, tak jich tam, pár mých tam vemte. Na vyzkoušení. A vzorek necháte? Vzorek i styl nechám na vás. Jo. Je to poprvé, tak já uvidím, co bude dobrý. Já nevím, jestli se to sako k tomu bude hodit. Odtedy. Tak si od vás půjčím tu květovanou košili. OK, no tak ona není květovaná. Nebo co tam máte? Stromečky? To jsou takové neurčité jaksi aplikace. Tak vy už jste na cestě k neurčitosti, vidíte? Já už to pionier. Beru jako jo. Na prostředek trošku. Dobře. No, já se chci přizpůsobit. A teď zase trošku něco normálního. Vážného. Byl tady včera, my točíme teď v pátek, jako vždycky potrženo sečteno, pan prezident, PPčko. A pravil, inflace nebude nízká ani krátká. A on o tom něco ví. Vystrčil bere zpátečku, to odhadl dobře, ale příliš mu nevěřím. To odhadl taky dobře. Samity jsou fraška, za projev v Glasgow si Babiš zaslouží pochvalu, řekl Václav Klaus. Jo. Víte co, já když jsem to viděl, tohle a čet, tak jsem si vzpomněl, Silvio Berlusconi udělal takový, když byl ještě téměř na vrcholu svojí politické popularity, a jak se říká, betonoval to ze spoda, aby mu to vydrželo, tak udělal takový hnutí pro mladý lidi, aby je nabral, jmenovalo se to ještě, že je tady Silvio. Ale opravdu, jako mládežnický předvoj Forza Italia, co dělal. A teď jsem to viděl, jak jsem si řekl, ještě, že je tady pořád ten Klaus. Já bych, samozřejmě to jsme říkali, ten začátek, všechno je pravda. A to za projev v Glasgow si však Babiš zaslouží pochvalu, hlavně. Protože on aspoň s tou svojí autoritou, kterou pořád má nějakou, tak se nebojí pochválit Babiše, když zrovna cítí, že si Babiš zaslouží pochvalu. A vůbec mu nevadí pohybovat se někde mezi Babišem a antibabišem, protože ví, že ten antibabiš je prostě fanatická totalita. A já jsem rád, že
on je tady docela mediálně aktivní, že je tady v tom současném šílenství a nenávisti potřeba někdo, kdo svobodně řekne svůj názor. No, to říkáte dobře a měl byste dodat, že on má tu autoritu, že, ho mohl, že si může dovolit pochválit Babiše, zatímco Ksenie ho sejmula. Okamžitě musela na Twitter zase a... Ale já se o ní začínám bát, o Ksenii. Fakt? Já myslím, že jak jsi říkal o těch bohnicích, já si myslím, že ona tam skončí. S tou svojí nenávistí to nevydržíte psychicky ani fyzicky dlouho, nenávist. To je hrozně vyčerpávající a ničivý. Pojďte se na nás dva, máme v sobě pozitivní dobro takový a tak jak máme rádi život. Křesťanskou lásku a to, ale já jsem nedávno o Ksenii přemýšlel. Já si myslím, pane Holče, mám pro ní plán, ale vám to nebude chtít, jo. Jo. Český svaz žen založit. Mm-hmm. Pamatujete si, jak byla Kabrhelová spolu? Já si, že ona je dobrou kandidátkou, že jste vybral správně. Přesně. A mám tam někdy ještě další typy. Ale ona, myslím, je nad ním má, jako vysoko. A myslím, že paní Gajdušková... Ze Socanu ta je fajn, ta by tam mohla být. Jo, ale tam už je to takový, já bych řekl, slušně odrostlý lehce. A zezadu za nitky by táhla Jana Wolfová. Počkejte. Ta by to kočírovala takhle. Jo, že by vodička loutek, jak se je, ta by nechtěla, jako aby někdo tahal ty nitky zezadu. Ale to je super plán. Oslovte ji. Já myslím, že jste i tak trošku favorit, podle mě, její oblíbenec. Vyloženě. Tak, no. Vyloženě. Takže... Ona mě píše vždycky o víkendu, a jo, co děláš s tejdo a jo. Takže jí oslovte jí s tím. Já to zkusím. Já myslím, že i bude šéfka sněmovny, bude mít spoustu času a peněz, takže tohle to by mohla dělat. Ksenie. Já myslím, že český ženy si to mimochodem zaslouží někoho takového. Mám pro vás dobrou zprávu, pane Holče. Jsem s ní. Na startovači, pojízdní studio, jo. Xaver Live. Já jsem pro mě, že jste vybral pro mě něco. Už je tam přes milion korun. Skvělý. Přes milion. Xaverjede.cz, kdyby se někdo od lopaty chtěl zapojit do debaty, tak má šanci. A jede Petr i někde, nebo? Petr ještě nejede? Tak Petr je tam taková jako... Jo? No. Taky, trošku. Ale tam. Pojedete, teď je otázka, jestli vlastně diváci budou chtít, jestli vlastně to pořídíme. Mm-hmm. A máte tam krásný místečko. No já bych taky rád jel někam. Všichni někam jedou a já sedím nebojte tady. Nebojte se. Jo? A odměny na startovači Kafe s Petrem jsou vyprodaný. Tak to se dalo předpokládat příští. No tak první byly prodaný ty se mnou, že jo? Tak teoreticky. Jasně. Ale gratuluju. Díky. Jako daleko za mnou, ale dobrý. Ale držte mi tam to sedadlo, jo, v autě. Já jsem nerad vždycky, když se mi někdo sedne na moje sedadlo. Ne, vy to máte speciální sedadlo. Dobře. Teď je to xaverjede.cz, mrkněte na to a říkám to i našim divákům a jsem rád, že jste tady byli, těším se na příště, na shledanou. Díky a držím palce, Xaver jede. Naším hostem v Podtrženo sečteno byl dnes mistr. Brzděte trošku. A brzdit trošku. Trošku brzdit. Já to mistr říkám strašně rád. Já vím, že už se tomu nejde ubránit a brzděte. S velkým M. Petr Holec.